Takže je aj váš milovaný Oxtrixik. Sme tu znova, po dlhej dobe, prepáčte, som trošku aj chorý. Prečo mám skin exploit teda? Je to preto, lebo som si taký instaloval ten mod, ten LP turné. A mám proste teraz do nekonečna môj skin exploit teda, aj keď som sa premenovával a všetko možné, ale proste bude tam, takže jestli chcete túto sériu s exploitovým skinem, tak to je túto doba. Takže ja už tu trošku začínal. No toto o tom Paddingtona je na 8. Som aj trošku chorý, tak som mluvil za môj výkon. Som tady trošku už pracoval. A na trochu dobúvaný Minecraft, tak sa omlúvam za toto zdržovanie, ale... Minecraft nemá žádnou moc. Bože, tak... Cože? Tady to počká, to co je? Zebral to drvo. To je to drvo. Tak, ty vole. No ty ne, ale... Ty kokos. Ty vole. Ty vole. To je drsný. Nechápám, že to bral. Aha, podlaha. Tak to je hrozně divné. Ty vole. Ty jo. Crafting table mám tady v zemi, potom... Já už jsem tady tak nějak si někdo zastavěl. Nějak normálně. To je co? Hej boha! Udělává bublu. Ty vole. Do prdele! Rozjebal jsem se teda. Ne, nevadí. Ježišmarja. Ježiš, dáme paňat, to se umluvám za toto, ale... Víte čo, ne, nepředstavím nič. Použijeme to dál jako ovu. Tak ještě lepší strany. Wooden sword. A my jdeme... Potom, měl jsem tu bonus čestu, takže... Potom chleba. Jdeme kopat. Nakopeme si věcičky. Ještě, že mám tak blízko jasníku. Nemám velkou jasníku. Nemám velkou jasníku, ale to nevadí. Nachopíme v Minecraftě, že musíte mít trpězlivost. Nedokážeme. Je to molný granit. Je to granit. No to je Andes. Je to lepší. To škoda. Ještě to, víte? Máme to tady na 8, takže proto tu je také toho ladinu, jaký ten Enderzite, Granite a tyto. To bude jak dědina. Kurva. Kurva, Fero, co tu robíš? To není nic. No takže, my jdeme zpátky. Já se vám omlouvám, že to můj výkon malinký, ale jsem chorý, váš Oxtrixik je chorý. To je toto. Ne, no prostě to je. To bylo z tohoto. Kurva drát. Nevadí. My spravíme tady petičku. Petičku. Dobrá pěcka na zimu.
to zapnu, jak to je. To je úplná kníže. Tak. Tak. Dobrá, pěcka, nosí. A buk. To je škoda, škoda. Škoda, že Minecraft má tak dobugovaný, to nevadí. To vůbec nevadí. A potom, jestli budu to, chtěli byste v budoucích díloch prostě nějakou hudbičku do pozadí a tak mi napište do komentářů. To je jedno. Úplně. Prostě jak chcete vy. Už to nechám. Teraz kreatuje. Jináč, protože to párí na 1.8, je taky miliarda moc nových dverí a já to jen také pěkné, ale je že vidíte. 3. To je auto novinka. Jsem moc mluví. Tak. Mentovi by se to líbilo určitě. Mám takový hličku. Asi dám nějaké květy. To budu se dávat malý, že? Ještě, aby jsem to dal tady pěkně, tak si mám ještě jednu čestu. Symetrie, ne? Proč mi jste ho to? Tak. No a na to je tak dostavět. Mečem nakrájám drevo, bare. Hop. No dobré. Takže už jsem to dostal. Průměrně se drevo kope trošku rychlejší než ruku, takže to je to schodek. Prepáčte, že nič nehovorím, ale som trochu chorý a dá, prepáčte. A niekedy nerozmýšľam poradne. Rôzný sopel, ty vole, prostě kašlem, horo. Došlo drevo. No já myslím, že tady tento trošku kratší díl ukončím. Tak to nevadí. No tady tento kratší díl ukončím. Hen, houbička. Tak si jdeme na houby, doufám, že to najdem. Šiška. Jestli poznáte GTA MP srandičky, GTA San Andreas multiplayer srandičky, tak to ti upravím. Nevadí, tak já se tady sami asi rozlíčím. Takže uvidím, že se vám to video páčilo, ale asi mě to ani bylo také slabší. Nebo co dílu, tak něco spravím. Tak to jedině, majte se fantasticky. Ne, nemáte se fantasticky. Majte se zle, fuj, hnusný, ale. Takže